Ahoj, já jsem Vláďa z Mindoku a dneska se společně podíváme na naši novou rodinnou kooperativní hru Pobřežní hlídka. Pobřežní hlídka je naše nová rodinná kooperativní hra pro 1 až 4 hráče od 8 let. No a jedna partie vám zabere přibližně 30 minut. V této hře budete společnými silami skládat dílky, na kterých je vyobrazen oceán a různé ostrovy s majáky. Vaším cílem je vše složit tak, abyste získali co nejvíce bodů. Jedná se o oddychovou rodinnou hru, která je poměrně podobná Carcassonne, až na to, že hrajete všichni společně. Pojďme se podívat dovnitř této malé sympatické krabice a zároveň si vysvětlíme, jak se tato hra hraje. Uvnitř krabice samozřejmě nechybí pravidla. A samozřejmě nechybí obrázky, příklady, jedná se o pravidly velmi přístupnou hru. To hlavní, co zde máte, jsou tady tyto dílky, ze kterých právě budete skládat tu jednotlivou krajinu. Jak jsem již říkal, na dílcích naleznete jak majáky, i různé části ostrovů, a třeba i vojky. A samozřejmě nechybí ani tady široký oceán. V krabici také nechybí tedy 4 dřevěné dílky lodí, každý z hráčů si vezme jednu. Společně k tomu si vezme i tady přehledovou kartu, kde jsou vysvětlená pravidla hry a jak se hraje a zároveň tady nějaký příklad bodování na konci hry. Princip je jednoduchý, vždycky začínáte tady na startovní dílku, kam postavíte i svou loď. Každý z hráčů má tady před sebou vyložené 3 nebo 2 dílky tady právě mapy. A ve svém tahu je budete právě přikládat na stůl. Dílky, jak už jsem říkal, jako v Carcassonne, přikládáte tak, aby každá strana, kterou jste právě přiložili, k něčemu navazovala. Tedy můžu tady navázat oceán na oceán a vždycky, když přiložím dílek, tak musím být schopný na něj dojet svou lodí jedním krokem. To je na začátku hry poměrně jednoduché, ale pak už to začne být obtížnější a obtížnější. Budete tak muset využívat tady těchto motorů, každý z hráčů tady má 3 nebo 2, zase podle počtu hráčů. No a vy vždycky za jedno otočení můžete popojet o 1, aniž byste právě museli přiložit dílek. To vám umožní dostat se někam dále. Zároveň se takto můžete pohybovat i za zahozené dílky. To ale tolik nechcete dělat, chcete jich co nejvíce postavit. V rámci jednoho kola si také můžete jeden dílek vždycky vyměnit s nějakým jiným hráčem. Postupně se takto stříháte na tahu a vykládáte dílky. Ty, které se vám ve svém tahu nepodaří umístit, zahodíte a doberete si nové 3. Tohle tedy odpočítává konec hry. Jakmile postavíte všechny dílky, anebo zahodíte, tak hra skončila a vy si obodujete. Tip je v tom, že vy jednotlivé dílky nesmíte otáčet. Vždycky musí tedy ta šipka, která je na každém dílku, směřovat stejným směrem jako zbytek. Občas se tak dostanete poměrně do úzkých a opravdu budete muset kooperovat. Jakmile hra skončí, tak se obodujete. Bodují se ale pouze ty dílky, které jsou kompletně obestavené ze všech 4 stran do kříže, tedy ortogonálně. No a potom za každý maják, anebo tady ten středový počáteční dílek, získáte 3 body, za každou bojku body 2 a za každý jakýkoliv jiný dílek, který nic neobsahuje, bod 1. No a to je vše. Teďka už umíte takřka celou hru Pobřežní hlídky. Pravidla jsou tak jednoduchá, ale ta hra vás opravdu potrápí a budete muset opravdu vymýšlet, jak to všechno poskládat, tak abyste získali co nejvíce bodů. V pravidlech si své skóre potom ověříte tady podle tabulky a zjistíte, zda jste opravdoví kapitáni, anebo to chce ještě trošku tréninku. V základní krabici také naleznete už 2 rozšiřující moduly, které tam přidávají větrné elektrárny a mola, takže si hru můžete ještě osvěžit, jakmile si ji už nahrajete. A to je vše. Pobřežní hlídka je super krásná oddychová hra, třeba na společný partnerský večer, kdy si chcete společně sednout a zahrát si něco pěkného, oddechového, kde hrajete společně proti hře a nehrozí vám tady žádné nebezpečí a nebojujete s nějakýma příšerama. Jednu partii odehrajete přibližně za těch 30 minut a nic vám nebrání dát si hnedka další. Pobřežní hlídka bude v obchodech od 2. poloviny září a již nyní běží předobjednávky. To je za mě pro tentokrát vše a já se budu těšit opět na viděnou u některého z našich dalších videí. Mějte se krásně a hrajte hry. Ahoj!